Guten Tag, mein Name ist Silvia König und ich möchte ganz herzlich. Ráda bych vás co nejsrdečněji pozvala na řemeslné trhy ve Windhag bei Freistadt a v zahradě Green Belt Center. 23. a 24. září se zde setkají řemeslníci z Mühlviertlu a jižních Čech. Své místo zde budou mít všichni, kteří rozvíjejí tradiční a klasická řemesla. Udělejte si čas na procházku centrem Windhagu a pořiďte si nějaký dárek pro vás či vaše blízké. Ochutnejte domácí zákusky z Windhagu, sladké pečivo z Čech nebo něco pečeného a smaženého z Mühlviertlu spolu s jihočeským pivem.